Mě tak zajímalo, který ten kapr byl rozlučkový teda. So if I repent, can I turn the page? Gotta get rid of bad vibes, anti-clockwise, gotta burn the sage. I say it with chest, but I know something's locked in, I prefer not to say it. I fucked up, I'm admitting it. I got no ego, I got no shame, I swallow my pride and say that I'm missing it. Creep in a changing room at school and tea from the kids that are pivoting. Stolen clothes with a rip in it, also stolen phone, no sim in it. Now I got peas, I give it up. No charity work, trying to write off tax. Feds got me on the driving back, in the passenger seat, took my license back. Don't stop flying off the map. Try get my mind off rap. I get some sports survivors good when I see why I'm so supplying practice like. Tak jo, máme listopad, vyrazil jsem na tuhle krásnou přehradu, já je jako slušně postavem. Bohužel jsem vyrazil sám, protože Ondra má nějaký zdravotní problémy, tak ať mu je hlavně dobře a ať se brzo uzdraví, nebo i mě mluvit samotnýho. Tak jo, čekají mě 10 dní a vyrazil jsem po práci, takže za chvilku zapadá sluníčko, rozhodl jsem se vydržet noc tady na tom místě. A ráno uvidím, jak to bude, jestli se naložím teda a pojedu ještě někam jinam, nebo tady dokonce zůstanu, uvidíme. No, tak jdeme na to. Gigs, gets, chip, skip, corn and crap. Kano, Deb, Storms, Huss, Dave. A couple of names, even DBE. My mum lost faith in her son when I left school with no GCSEs. Told shorty, just cause I grew up with nothing don't mean that I'm easy to please. When you need a handout, you don't get help. Why do you wanna help? I ain't even in need. Had one score for an hour, studio time. I couldn't even lease the beat. Do not disturb me when I'm recording. My voice sound clearer than ever. Remember the mic distorting. I grew in a different era. More action, less talking. He said I'm a dead man walking. One in your head, there ain't no respawning. Alright, I don't wanna seem ungrateful, God, but I don't wanna be here. I've got some things to get off my chest, but maybe it's best I keep it a secret. 31st December, the 1st of Jan, same shit, I don't care about the new year. New house somewhere that ain't poverty driven, it's mad in the place that I'm in. Má změna plánu, rozhodl jsem se na tomhle místě ještě vydržet. Už tam tady tak do pondělka a uvidíme, jak to dopadne. Nějaký ryby se mi tady ukazujou, se mi povedly nějaký menší, spíš takový násadový ryby. Tak uvidíme, jak to klapne. Dneska jsem měl čas si to konečně projet echolotem, tak jsem nějaký prut ještě pozměnil, že jsem zjistil, že jsem to nazval takový strmý stěny, tak držte palce, uvidíme.
stěhovat. To brali samý menší ryby. Z toho jiný hloubky a uvidíme se, ať se to povede. Včera jsem si to byl poblídnout, měl jsem na šunu to projet a nějaký místa jsem našel. Máme pondělí večer a konečně jsem slyšel nějaké lepší, no. Má kolem 7-8, ani jsem to nevážil. Dneska ráno jsem se přestěhoval, změnil jsem místo. Mám tady nějaký pozvolnější dno, je tady hezčí dno, je tady. Tady tomu trošku už začínám vyvit. Už jsem tam trošku nakotlil, tak uvidíme. Je to pár minut po tom, co jsem pustil tamto 7-8 kilovýho a teď to vzal takový lisiček 11.20. Já doufám, že už to trošku budou lepší ryby, abych to nezakřiknul. Paráda.
luxus. Ty vole. No tak. No. Ty karel. No tak to si ze mě děláš prdel. Ty vole, ještě mu to vypadlo až teď, ty vole. Je to, nechápu to. Celou dobu jsem se na tom fleku tamtom trápil. Tál jsem násaďáka za násaďákem. Ve finále jsem se přestěhoval a hned první noc po té menší rybě pak byla ta jedenáctka lisec a teď ty vole, padám. 20-kilovej lisec do Zetavský kaskády. Ty vole, to je prostě mazec. No teďka jsem tady měl největší rybu, přes 15 kilo. Paráda. Telátko. Parádní tel. Tak běž. Děkuju ti. Máme čtvrtek, dneska si jedou holky, jede Ondra. Na tomhle fleku jsem už od pondělka, kdy hned první noc se mi povedla udělat hezká ryba. Předcházela tomu i jedenáctka nebo desítka, to už si to moc nepamatuju, ty by už mi začínají docela dost splývat. Je jich celkem dost na tady ty poměry, co je na Vltavské kaskádě, jak to chodí nebo nechodí. A teďkon máme čtvrtek a zažívám neskutečný peklo. Od rána jsem se nezastavil, ještě máme 10:30, ještě jsem si neudělal ani snídani, mi kručí v žaludku. Já jsem to chtěl namluvit, takže ráno to začalo nějakou desítkou, pak nějaký ryby kolem 8-9 kg, ještě nějaký menší.
pak tam byla nějaká 11:20. No, nevím, už si to moc nepamatuju, ale co si pamatuju, tak to je kapr šupináč 17:10. Nádherná ryba, krásně stavěná. Máme čtvrtek dopoledne. Konečně máme skou rybu za světla. Před chvíli jsem měl 10, co jsem pustil. Něco jsem tady poklidil, chtěl jsem si udělat jídlo. Krásně to rozjel z těch 9 metrů. Tenhle šupináč 17:10. Tady s rodina i Ondra. Mohl počkat na Ondru, no. Mohly být hezčí fotky. Taky vidět rybu. Když to musí nějaký komponent leská na labi. Parád. Děkuji ti. Takhle jeď, kámo. Lav. Děkuji ti. Luxus. Tak jdem, no. Udělal zítra pohýnek bivaku. Co to je? Co
třeba na patrušku sníh a dopoledne to přitáhlo 10 kiláčka. Děkuju. Čus. Poledne a šel si čeky na 20. Paráda. Krásně zbarvený. Jsou ty barvy hezký. Paráda. Děkuji ti. Tak čus. Zamrzám. Doufám, že ještě koupí něco většího. 12 kg lechu hezky. Chvilku potom jsem posílal tam toho kapra. Tak to vzal tenhle. Krásný výstup. 14.10. Já furt říkám paráda, už mě nic jiného napadá. Fakt se tady strašně užívám, je tu mazec. Krásný lisec. Tak čus. Chlazej. To čekalo všechno na poslední noc, tak to opravdu stojí za to, protože jsem podebral
krásnýho padám. Krásný lesce. 18.70. Má si se pochromalou ploutev, ale už se mu to krásně hojí. Krásná ryba. To je prostě luxus. Ten lec. To je prostě. Ještě nekončíme, no. Tak. Mám tu dva krásný kapry. Začneme tím, kterým byl první. Tenhle lisec. Krásnou šupinu. Oni tam má víc, koukám. Krásný šupiny. Má rovně 12 kg. Tady je šupináč. 13,5. To je doplněk, jak má být. Paráda. Jeden. Druhý. Tak čau, čau. Jo, tak pokračujeme další bombou. Další lisec. Krásně. 17.40. 17.30, pardon. Paráda. Ale už těžký. Tak plav, ať nebudu trápit. Děkuju. Neděli, to už je konec téhle výpravy, povedený výpravy. Hodnotím ji hodně nadstandardně, protože to, co se mi tady povedlo, to bylo úplně luxusní, jako to se tady jen tak neděje tady na té vodě. Začal mi zase padat sníh, na to, že mám balit, tak začal pěkně chumelit zase, takže se mi pojede krásně domů. Chtěl bych hodně poděkovat kamarádům, rodině a všem, protože bez nich bych to asi tohle co nedal. Takže konečná, balíme, jedeme domů. Díky, čus.